Dnešní trh s energiemi, to je studijní obor sám pro sebe. My vám dneska dáme co nejjednodušší návod na to, jak to číslo na faktuře snížit co možná nejvíce. Tak pojďme tu cenotvorbu vzít úplně od začátku. Ano. Jak se ta cena těch energií, ať už elektřiny nebo plynu, vlastně tvoří? Tak důležité je říct na začátku, že cena elektřiny se skládá ze dvou zásadních věcí. Jednu část, kterou ovlivníme, takzvaně neregulovanou, a druhou část, kterou neovlivníme, takzvaně regulovanou. Pojďme si dát takový příklad. Když pojedete z Prahy do Brna, potřebujete dálniční známku, kterou koupíte všude za stejné peníze. No, jestli ji koupíte na benzínce nebo v trafice, bude vás stát pořád stejně. To je ta regulovaná neboli státem daná sazba. A to, za kolik natankujete do toho auta, jestli za něj za ten benzín dáte 35 korun nebo 45 korun, už je pouze na vás, a to je ta neregulovaná část, tedy ta dodavatelská, kterou vy jako zákazník můžete ovlivnit. Ta regulovaná část v roce 2023, tak určitá část složky z ní, takzvaně obnovitelné zdroje, ten stát neúčtoval. To znamená, o to zákazník mohl platit méně. 1.1.2024 stát tento poplatek znovu zavedl a tím pádem o to vzrostla ta část té regulované ceny. Ta neregulovaná část, tedy ta silová elektřina, o které se bavíme, tedy ten benzín do toho auta, tak ten historicky vlastně vlivem okolních, řekněme, konfliktů a počasím různě stoupal a stoupal do takových výšin, že vlastně bylo takzvané státní zastropování, a dneska v roce 2024 můžeme říct, že ty ceny nám klesají zpátky. Pravděpodobně už se bohužel nedočkáme těch historických cen před 3 roky, ale myslím si, že v České republice už koncový spotřebitel si může zajistit výrazně nižší cenu, než byl ten cenový strop. Jak moc nižší cenu? Pro domácnosti je to velmi dobrá zpráva, protože v roce 2024 nám ty ceny klesají a tím pádem domácnosti mají obecně možnost zajistit nižší ceny. Je to poměrně jednoduché. V první chvíli bych zavolal svému dodavateli a podíval se vůbec, za jakou cenu mám zafixovanou, na jak dlouhou dobu ji mám zafixovanou, a oslovil bych tedy toho svého dodavatele, jestli s tou cenou mohu něco udělat. Pokud mi vyjde vstříc, což je dneska moderní trend, protože dodavatele se o spotřebitele perou, měl by vám dát nižší cenu nebo vám minimálně poradit, jak to udělat. Pak je tu samozřejmě druhá varianta, a to, že se můžete podívat po trhu po jiném dodavateli a toho dodavatele změnit. Není tak opravdu složité, protože stačí si vybrat toho nového dodavatele a v podstatě, když mu podepíšete plnou moc, tak tam samotný dodavatel vám tu výpověď u toho původního dodavatele zajistí. Hejte, my jsme se doposud bavili o elektrice. Ještě se to na ten plyn, jsou tam nějaký rozdíly mezi tím? Tam ta situace asi je trošku dramatičtější. Rozumím tomu. Jediný rozdíl v podstatě u plynu je ten, že ta položka je cenově nižší. Aha. Plyn je obecně o polovinu levnější než elektřina. Fungují zde stejné principy, regulovaná, neregulovaná část naprosto velmi podobná. Přesto je ale zajímavý, že vlastně spousta lidí snižovala tu spotřebu třeba toho plynu a šli spíš jako na tu elektriku. Ono někdy jako ty metody těch úspor byly různé. Jaké jsou ty nejlepší každopádně? Já se vrátím k té otázce snižování těch energií. Ano. Opravdu je to velké téma a v České republice jsme měli nejnižší spotřebu plynu za posledních 25 let. Svetry. Je to možná tak. Chtěl jsem říct, že to bylo primárně způsobeno tím, že cena té elektřiny, potažmo plynu, byla tak vysoká, že spotřebitel obecně šetřil a v tuto chvíli jsme samozřejmě i snižovali ten plyn z těch zásobníků výrazně pomaleji než v předchozích letech. A vzhledem ke všem těmto vlivům, teplému počasí, ty ceny budou pravděpodobně teďka velmi dlouho nad těchto úrovní. To je samozřejmě dobrá zpráva. Přesto všechno, víte, o kolik procent víc jsme vlastně než ty 3 roky dozadu? Dobrá otázka, ale zhruba tak počítáme o 100%, než jsme byli zvyklí historicky před 3 lety. Tak to je takový hořko-sladký konec. Bohužel. Tak díky za rozhovor. Děkuji taky za pozvání, hezký den.